jak Polarkou. Takový mladý. Fuck you, man. Budeme vyjít, mám hodně pracháčů, ale víte, nechci rozbít. Co more, Filip, keď si vzal love? Fuck you, man. To je to love, to všichni vysmrdí. Ale nemu smrdí. Kam jdeme? Přesně. Digo, do píča zpátky, než nedělej zpátky. Ne, do piči a zpátky nedělej mi stavy. Nedělej stavy, Pojď do představy. Máme svoje, co píčo, neplníme si svoje sny. Teď vám to přetočím. Pořád Tam, máme teď tam, to je to kolo, hezký máme kolo. kolo. Teď vám Tebe přetočím. se to nelíbí, ty zmrde. Ostrava, Golden City, nic se tu Ne, neblízka. Od mámy, co chceš píčo? Víte, bo nic neříkám. Cigátky 50 cent. Nevíš, to přijde, Teď vám to říkám. natočím na přední kameru. Filip se chtěl hrozně podívat na rozsvícení. Já mě to moc to baví. Jak tam jsou ty lidi, prostě to baví, jak si ty lidi užívají, prostě tak tě baví, ale my hrozná A ta veselý, ta vánoční atmosféra, to je krásný. Filip, mluv. Je to tady plno vší. Tam je ruský kolo. Řekni to, Filip. Vánoce nikdy nekončí. Nikdy nekončí, Vánoce. Ale teď to ruský kolo. Tak. Jdeme dál. Chci totiž hrozně těšil na to kolo, víš? Ale po cestě mi řekl, že na to kolo vůbec nejde. To tady už. Si dal chill. Pěkně kafolu. Ale je zima. Natočím ASMR. Napište, kdo by šel na to. Něco teplýho. Hej. Teplýho mora a přineseš to domů a celý zmrzí. Že to není. Ale cítím tu, ten čaj, cítíš ten mošť? Si dal. Jdeme tam. Na krabičku. Vánoční prostě. Fat place, Luminary Bay. To ti dám pičo, a zpátky. Můj everyday. Ale ty to nevíš, protože more... On má Coca-Colu. Protože já jsem jiný člověk a to ty vůbec neumíš. A Coca-Cola, jo? Je vždycky. Prostě má žízeň. Takže tak. Jsme si koupili tady hranolky. Tady kecam. Tenhle tak, kdybyste nevěděli. Ale jdeme asi. KFCčka prostě jeden kyblík 100. Má hlad, pičo. Víte. Jeden kyblík 100, jo. Prostě jenom tady díváme se na ruský kolo. Co ale jdeme? Přemýšlím. Protože je hoší. Filip zase žere. Zase žere. Fucking lynch. Co na to řekneš? Fucking míč. A co nám na to řekneš? Krásné, veselé Vánoce. Je zima, takže jdu domů za chvíli. Můžu vás jebat už. A já bych tam třeba nešel na to kolo. To je moc posrané, Dick. Filip má
nemá náladu boxovat zimou. Ještě 9 hodin. Ještě 9 hodin práce. Tak Štěfánu Kazu. Jo. Štěfánu Kazu. Jingle bell, jingle bell, jingle bell roll. Jingle girl song. Jingle song. Nemůžu zpívat, sorry. Filip to umí líp zaspívat. Jestli zpívá Jingle bell. Šikám tě. Ale ne tam to Jingle bell. Musíš přímo ten hlas. Jingle bell, one bell song. Páreček. Filip se připravil tady na ty Vánoce, protože věděl, že taková zima bude. On využívá toho, že natáčím, tak se dívá, jak vypadá. Protože je až moc krásný. No. Že? Ty vole, oni tam jsou. No. Máme teplo zase. No jo. Nechci vám nic říkat, ale Filip si koupil penis. Si koupil prostě penis. Velký penis. Penis. No mi kaplo. Tady hoši, je to tady, je to tady. Tady máte. Co tam? Jdeme tam. Ten las. Ano. Lejte. Jo, teď to. Jo, teď to. To je tady. To je tady, tabak. Tabak. Jo, se Tady jdeme všechno. Já nevím, jestli vám koupit. No a ty si kup, já ti nebudu dávat. Dajte vám 200 něco. A já mám 100. On má jenom 200 a já mám 100. Pojď tady do frontu. Vánoce přichází. Jo, hej, to bude dobrá mele. Tam je ten kruh. Suprový zvíška. Vítka. A ten kruh. Jo. Klika?